Lukas Doub stojí před kanclem. Normálně zazvoň, jestli jsi před kanclem. Teď ti zazvoníme. Hele, nechte už toho Lukáše taky bejt, vole, není to vůbec vtipný. Jo, no. Já jsem si s Lukášem normálně psal pár měsíců zpátky a my spolu taky žádný problém nemáme. To, že spolu neděláme hudbu, neznamená, že spolu máme nějaký problém. Okej. Okay.